Hightower, this is a slight rough man requesting taxi to runway. Over. Na 9. hodině máme teďka takový nějaký malý městečko. Že to by mělo odpovídat. By mohl být ten Calvades. Na levo jste, kdo se ten lightning? Já jsem na levo. A mělo by to být po naší levý straně. Už to vidím na 11. hodině. Vidíš? To vypadá to jak nějaký stan velký. A potvrzuji, je tam domeček. A je tady flak. Tak jdeme do útoku. Letíme furt podél silnice, pak levou zatáčkou si nalítnout cíl, odhodit a pravou a na jich zdrhat. Teda. Odhoz. A asi jsem to odházel pomalu. Tak tam nic nezbylo, podle mě. Pěkně. Tak a pojďme stoupat nad mraky. Jestli máte rychlost. Flak furt je, jo? Tak, aha. Já jsem se nějaký zautočil a vypadal jsem. Ale jestli za tebe se řadí jedno bevko asi, jo? Aha, rozumím. Dobře, tak jdem do boje. Budu tahat na západ. Já jdu po něm. Z jihu se k vám přitahuje fokáč? Nebo ne? Jo, potvrzuju. Pokáč. Střílí po mně. Jo, tak počkej, to jsem byl já. Jseš dobrý? Jo. A já nepoznám 40 srpičku od pokáče, jsem debil. No, já jsem si myslel, jak jsme slítávali, že to je nějaký maják. Hlavně si překonáš můj rekord. Na po čtvrtý nebo takhle. Já jsem si totiž úplně nebyl jistý, jak tam stojíte na té křižovatce, víš? Takže jednička jedu. Dvojka jedu. Trojka jedu. Obce jedu. Si můžete prohlídnout ten hráč? Jeden padá, pasta. Padá. Je to je pasta. Já vím. Co se čumínil do mapy, nebo co? Jsou nervy. To jsi vybíral tak... To je tu na cení, ani nevím. No já jsem to vybíral pomalu, jsem nechtěl to zase nechat přepadnout. Jo, tak lightningy běžte po nich. Rozumím.
Asi z výšky sem se padá BF-ko na nás. Ze severu přímo. Tak, Thunderbolt je na něj. Jo, vidím. Tam něco pod úrovní mraku, no. No. Really, Blueberry, leader. I'm on fire. Jak nám mohl proletět? Tady tam před chvíli byly ty... Lightningy, hajzle. Je někdo tam? Jsem za ním. Ale on byl... na druhé straně, než jsem byl já. Já jsem ztratil ten kopat. No teda brutálně, tak hlídejte. Na sever nad mořem letí formace ve Včku na úrovni mraku. Takový 6-8. Ne, nemá před tebou lety. Nevím. Nevím, ale asi jo. Jenom je někdo z Thunderboltu nad mrakama vysoko? Jo, já. A jakým směrem letíš? 50. Jo, tak to jsi ty. Ty jak ho vidíš, jezdy? Teď už ne. A předtím tam bylo 8 určitě. Možná ještě tak dva další. 10 let tady od těch lidí. Command 3, engaging fighter to the southwest. Range 10 miles out. Jo, západně máte Raffman něco? Trojka. Pětnička a dvojka jsou asi zajistý. Jo, západně od vás? Něco je? Já jsem nad mrakem a svou mám mi tam mám do kvajtu. Aha, ale nevím, kde jsem. Nevím, kde jsem a nejsem schopný to zůstat. Nemám čas se podívat nohu. Vlastně, tak to vyřeš a my tě zkusíme. Vidě, já už jsem nad mrakama a zatím nic nevidím. Tam, nevidím. To taky nic nevidím. A víš, kde jsi měl předpůjít, já ne? Ne. Ale vidím, nalevo. Jdeme dolů, na pomoc. Rozumím. Minimálně tam někdo točí. No teďka se mnou točte doleva, protože já vidím nahoře nad náma tři. A kde jsou lightningy? Aha, tak to je teda lightning, to jsou tam trbouty, tak to je kumečka z těte. Jak jsi na tom, Dana? Pořád byl kvajtu. Jak jsi na tom, Dana? Stále byl kvajtu. A je ze finále.